Dobrý den! Už nebudu tolik křičet. Vítám vás tady. A jsem rád, že jste přišli. Z Potůčku je potok. A z Říčky řeka. To je to, co nás čeká, lidi. Támhle vidím člověka, který se stydí a má na ruce, teda má na obličeji šátek. Prosím vás, my se nestydíme za to, co tady děláme. Takže lidi, kteří tady jste schovaný pod šátkama, sundejte si ty šátky ze svých obličejů, protože my se nestydíme. My jsme hrdí na to, co děláme. A to je rozdíl. Sešli jsme se tady taky proto, aby jsme si uvědomili, jaká slova jsou schovaná v naší československé hymně. Jsme srdce Evropy. Máme dvě komory. Máme Slovensko a máme českou komoru. A na základě toho já vám tady pustím československou hymnu. Jsme byli na Slovensku, když mrzlo. Zamrzalo nám čelní sklo, protože jsme neměli puštěný topení, protože nám odešel ventilátor, když jsme objížděli. A přesto, když tato hymna zazněla v Bratislavě na náměstí, tak jí zpívalo celé náměstí. A já věřím tomu, že jednoho dne si to zaspíváme spolu v Praze, v Bratislavě, zpátky naší československou hymnou. Kdo stojí za rozdělením Československa, vám nemusím říkat. To, že to bylo v rozporu s ústavním pořádkem této země, víte všichni sami. Kdo je za to zodpovědný, nechám na vás. Ale my jsme tady proto, aby jsme si teďko řekli, že dneska už je nás víc a jsme tady za myšlenkou, která je o tom, že nechceme rušit politické strany, jako nás někteří mluví. Nechceme znárodňovat, ale chceme, aby se politické strany neúčastnily voleb. My chceme, abyste si vy lidi rozhodli, koho budete volit sami, bez toho, že by musel ten člověk být na kandidátce. A to je, proč jsme tady. To, co jste slyšeli na Václavském náměstí, byly populistické řeči. Protože zrovna tak, jako se to stalo v roce 89, kdy jsme na to náměstí přišli naivní lidi a chtěli jsme tu svobodu a taky nám ji dali. A dneska na základě toho víte, jaká ta svoboda je, jakou svobodu si představuje exekutor, jakou svobodu si představuje politik, jakou lobista. Dneska víte, jaká ta svoboda je. A dneska ale musíme těm lidem a i vám
dát ideu. To je to, co nám v roce 89 chybělo. Neměli jsme ideu, nevěděli jsme, co chceme. Chtěli jsme svobodu a jenom svoboda nestačí. A dneska víme, že jenom demise vlády nestačí. Demisi ano! Demisi ano! Demisi! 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 Ale po té demisi musíme vědět, co chceme dál. To znamená, měli bychom tlačit na politické strany, ne na politické strany, ale měli bychom tlačit na vládu a měli bychom tlačit na pana prezidenta, aby se změnil volební systém tak, že se vyřadí politické strany z účasti ve volbách. Protože to je demokratický. Protože tak docílíte vládu lidu. A na základě toho, že si vy lidé zvolíte člověka, kterého v místě znáte, a podle 17 požadavků skutečné demokracie ho budete moci kdykoliv odvolat, stejně jako právního zástupce. Právníka odvoláte v momentě, kdy řekne větu, s kterou nesouhlasíte. A podívejte se, co udělali politici a nemáte právo je odvolat. Jste tady, jiní jsou na Václavském náměstí a stejně nemáme právo. Jsme jim dobří v momentě, kdy vás prosí o to, abyste jim dali hlasy. Kdy vás rozdělí na to, že vy jste bledě modří, oranžový, zelený, růžový a třeba ty nový VV. A přitom všichni víte, že vás zradili. Zradili vás při kroužkování, že se vzdali mandátu a šli tam stejně ty, kteří tam byli. Zradili vás za celých 22 let, za celých 23 let. Ať je to pravice nebo levice, nahoře si vždycky ty ruce podají ve svůj prospěch. Když budete mít právo zvolit si člověka, kterého znáte ve svém bydlišti, i v tom večerníčku, a podle toho večerníčku byste si nezvolili toho uzenáře Krkovičku. A i ty děti by si ho nezvolili, protože to vědí. Takže na základě těchhle těch věcí vy dostanete do politiky lidi, kteří budou slušní, kteří neměli zájem kandidovat, u kterých budete muset zazvonit a říct, byl jsi zvolen a pojď do politiky, ne do politiky. Pozor, to nemusí být politik. Stačí, když bude spravovat tuto zemi, takže bude správce této země. Nemusí to být politik, to jsou jenom jejich žvásty. Stačí, když budeme mít dobrého správce. A když ten správce věcí veřejných zklame, tak vy budete mít právo ho v tom referendu odvolat. Protože to je tak jednoduchý, že se toho všichni bojí. S panem Zavadilem jsem jednal před rokem a půl. Ukázal jsem mu 17 požadavků skutečné demokracie. On má své odborníky. On řekl, my máme své odborníky, máme ekonomy. My se na to podíváme a já se vám, pane Ponert, ozvu. Dneska mi nezvedá telefony. Já vám ho tady můžu říct veřejně. Telefonní číslo na pana Zavadila. Nelžu. Já nevím, jestli se to smí zveřejňovat. Demokracie, ne? Je to povinnost? Já si myslím, že to bude asi jeho odborovej, takže ho asi bude mít placený. Takže moment. Dobře. Já už jsem slepej, protože jsem mladý, blbej a svářil jsem auto genem bez brejlí, jo, takže já si to musím najít. Dobře, tak já vám řeknu si, že začíná 602.
a končí 118, jo? Stačí, najděte si to a zjistěte si to. Děkuju. A já vám teďko, předám slovo mýmu bráchovi Milošovi, protože on je z Pardubic. Podívejte se na něj. Vyhráli ligu, ne? Vyhráli tam ligu, ne, Pardubicí? No tak. Tak ať promluví Pardubičák. Ahoj, Miloši. Já děkuju, Zendo, kamaráde. Přátelé, vy, co se rozcházíte domů, je to dobře, že jste sem s náma šli, já jsem na vás na všechny hrdej. A běžte domů, vytiskněte si letáky a choďte po vaší dědině, po městě a rozdávejte to lidem v krámkách, bavte se s nima a říkejte jim, že 3.5. to tady bude znova. A nebude to formovat žádná politická strana, žádný Paroubek, Topolánek ani jiný. Ani jiný, co tady rozkrádali, zadlužovali naši zemi, nebude formovat to, co se tady dělá. Chtěli se nám do toho infiltrovat lidi, kteří nás chtěli zavíst jednou ke komunistům, pak sociálním demokratům a tak dále. Ale my jsme prostě nechtěli, protože chceme, aby ta myšlenka, kterou vám neseme, nebyla nijak zkreslená, protože toho oni se bojí. Proto tady ty baráky mlčej! Protože díky této televizi, tady vládnou 22 let gauneři a podvodníci. I vy patříte mezi ně. Já jakmile se povede připravit techniku, tak vám tady zaspívá zpěvák Zdi Horvát, který dneska najezdil asi, nebo najede možná 700 km, protože jel z Ostravy, jestli to říkám dobře, a přijede sem za váma. Je tady. A to není jenom zpěvák, je to člověk, řekl bych jako Karel Kryl, člověk, který bojuje těma svýma písněma za to, aby se v tomhle státě dalo žít, aby jsme mohli žít poctivě, mohli pracovat a živit svoje rodiny a neživořili. Tady jak si představují oni, že jim tady budeme dělat otroky. My děkujeme, že pan Nečas nás tady chvíli ještě nechá, že nás nesmočí. A já věřím, že to, co viděli politici dneska na Václaváku, tak z toho byli asi hodně vyděšený. A že 3.5. já to vždycky otočím, a že 3.5. na to Václaváku přijdou znova lidi. A ta občanská iniciativa bude narůstat a oni budou muset mluvit, co ti lidé chtějí. A potom až zazní ty základní věci, jakože Kalousek je guvernér Světové banky a Světová banka je jako jakákoliv jiná firma, potřebuje zadlužený, potřebuje státy, které může půjčovat, aby nám tady potom diktovala pravidla hry, vážení. Takže děkujeme vám, pane Kalousku. Jenže to vám totiž odboráři neřeknou, víte, protože oni, ty jejich bosové, nekoukají na ty obyčejní lidi, co dělají za 11 čistýho, možná ještě za míň. Oni koukají jenom na svoje koryta a na to, aby to s těma gaunerama a s těma legaunerama táhli pořád tam, kam potřebujou. Není opravdu nic lepšího, než si guvernéra Světové banky udělat z lidí, kteří dělají ministry financí daných národů. Je to neskutečný podvod, o kterým se vůbec v těch půlhaných médiích nemluví. Tak, vážení přátelé z České televize, jak se cítíte, když přijdete domů? Co říkáte svým dětem? Lžete jim do očí stejně jako celému národu a myslím všechny. Vás, co tam stojíte v těch žlutých kravatách, v těch drahých hadrech za naše peníze. Tože. Jo,
Nejlepší by bylo vám nezaplatit vůbec nic, ať musíte jít na dlažbu. A pak byste okusili, co tady musí zkoušet ostatní lidi. Protože žijete z našich peněz a teď se na nás díváte jako na zoologickou zahradu, ale pište si, že my máme hrdosti, který vy nesáháte ani po kotníky. Co dneska bude v televizi? Tak co dneska dáte do televize? Uděláte záběry z Václaváku na 3 metry čtvereční a řeknete, že se tam sešlo 5000 lidí. A že je tady z nás spousta sociálů, ano, spoustu lidí. Vy média, za to, že lžete, a politické strany, za to, že jen kradou, aby zadlužili tuto zemi. Jste přivedli na ulici, ale važte si toho. Protože ti lidé, až se zvednou, až to uslyšej, co se děje, tak si pište, vážení dámy a pánové, že vám to tady ještě osladíme a jednou z toho baráku utečete zadním vchodem a radši to necháte, jak to je. Tak, vážení, já si myslím, že už v tomhle státě stačilo, aby tady politické strany alias sformovaný zlodějský firmičky na to, aby zadlužovali tuto zemi, kradli a zadlužovali obyčejné lidi, protože já jsem si vždycky říkal, jak je možný, že ty mafiáni tam nahoře, takový ty guru, co tomu velej, tak jak to je možný, že nechají ty lidi takhle krást, že jim to nevadí. A pak jsem si říkal, ano, oni mají umožněnost si nakrást, aby zadlužili tuto zemi právě pro takový, jako je Světová banka a Mezinárodní měnový fond, aby sem přišli a řekli nám, že tahle tráva je jejich, ty lesy jsou jejich a tak jako v Řecku prodávají ostrovy, tak prodají i naši zemi. A díky vám! Tak, já tady teďka nevím, jestli už je to připravený. Jo, a odboráři nás nenechali mluvit na Václaváku, protože jsme jim nepohodlní. Dokonce Josefa Horla, toho pána, který mluvil na začátku na Václaváku, tak ho dokonce odtáhli snad za nohy. Takže je to špína stejná jako vy a politické strany. Takže... Tady. Malý děti a manželku, která už se mnou skoro nemluví. Já bych vás chtěl vyzvat, abyste si tady klidně od Zikyho koupili v rámci podpory, protože ten člověk maká na tom jako my, hodně nějaký CDčka. A ono to není podstatný, on nechce, abych to říkal, jo, ale je to potřeba, protože bohužel ta nafta a ta ropa, kterou nám tady furt spou, ta je předražená. A já jsem chtěl říct, že mám doma rodinu a těším se na ně a věřím, že jednou budou žít ve svobodné zemi. Takže Ziky, rozjeď to, kamaráde. Tak přátelé, už jsme tady zase, dneska máme krásnější počasí než posledně, svítí na nás sluníčko. Chvilkama zaprší a když chčije, tak nám to ladí s politickou situací, ta je taky hnusná pěkně. Takže, když jsme šli z Václaváku, bavil jsem se spoustou lidí, jsem rád, že se odpoutala spousta odborářů a šli si poslechnout, co následuje dál za těmi třemi požadavky. Za demisí, za novými volbami, za stop reformám, samozřejmě ještě pořád trvá život každého z nás, takže jsem rád, že totiž zaměstnanec neznamená hlupák. Nenechá si člověk vymýt mozek tím, že se svrhne vláda a všechno bude dobrý. Tady nezačal ten problém nějakým nečasem. Já tady mám pěkně ošoupanou ceduli, kterou vám ukážu. 15 let s ní jezdím po demonstracích. To je ona. Přátelé, takhle to začalo a takhle to pokračuje. Takže už pěknou dobu to tady drhneme po těch náměstích a v televizi teď psali, že budou podobná shromáždění pokračovat. No to si pište.
jsou tady, stejně tak jako kdysi, kupředu zády. Samet a kompromisy a plán se daří, snadnou se kořist dělí na místo tváří, koukáš jim do prdelí. Jsou tu snad navždy lháři a sliby leví, pod rouškou pravdy křivá se huba šklepí. Infekce doby, nadvláda uniformy na čtyři doby, z reformy do reformy. O tom, jak žít si budem v zemi svobodný. Tisíckrát státu svým jsem snil a hrdej byl. Tohle je našim snům tak málo podobný. Pravdu zas někdo ošidil. Jsou tu snad navždy lháři a sliby leví, pod rouškou pravdy křivá se huba šklepí. Infekce doby, nadvláda uniformy na čtyři doby, z reformy do reformy. O tom, jak žít si budem v zemi svobodný. Tisíckrát státu svým jsem sněl a hrdej byl. Tohle je našim snům tak málo podobný. Pravdu zas někdo znárodnil. Neřád, co škodil, rudej byl za husáka, bundošku shodil, dnes modrýho má ptáka, za svýho fleka, klidně za spráchu udá, sladké jak meka, pod kůrkou šmejt a zůda, upřímnost masky, s odvahou anonyma, z pravdy a lásky, nadělaj homonyma a zlidí šašky, zvyšují ženský dámy a tyhle splašky, chtěj do Evropy s námi, o tom, jak žít si budem, zemi svobodný. Tisíckrát státu svým jsem sněl a hrdej byl. Tohle je našim snům tak málo podobný. Pravdu zas někdo ošidil. Ale ještě je tu Vašek, teda byl. Pozdě mi svítá, co umí kariéra, na hradě vítá soudruha premiéra, Viktorku vystřích, v uších mi klíče zvoní, tak proč jsme pytli a za vodou jsou oni. Upřímnost masky, s odvahou anonyma, z pravdy a lásky, nadělal homonyma a z lidí šašky, a z komediantky dámu a mezi splašky, bejt král fajn připadá mu. O tom, jak žít si budem v zemi svobodný. Tisíckrát státu svým jsem sněl a hrdej byl. Tohle je našim snům tak málo podobný. Pravdu jsi, Vašku, ošidil. Pro tebe, táto, a pro svý děti malý, spláknu to bláto, jak jsme si vždycky přáli, vždyť máme právo. A co mají vlastně oni, že dává sílu, kdo se říct pravdu bojí. Upřímnost masky, s odvahou anonyma, z pravdy a lásky, nadělaj homonyma a z lidí šešky, z vyžilých štětek dámy a prázdní tašky a uplakaný mámy. O tom, jak žít si budem v zemi svobodný. Tisíckrát státu svým jsem sněl a hrdej byl. Tohle je našim snům tak málo podobný. Zase nás někdo ošidil. Když pravdu znárodnil, do tváře hodil. Šumny saka a nobel kravaty, na ty chabry musíš makat synku ty. Dnes je tu velká sláva, náš podnik zachrání.
náš starý, ten chodí bohatý, na kafičko staví buchty kozatý. Už rozlítla se